srpna. Jdu na chystaršku. Já toho bordelu se vůbec nevšimejte, ale tady dneska budu klízet, takže to zavřu. Nebo nezavřu, protože tady máme ještě, ty vole, tady máme ještě obaly. Ježišmarja, už tady mám rukavice. Tak, tady. Tak, ještě tam na tutu. Teď je to ten mobil rozbitý. Ježiš, jak jsem tady minule plnil, tak jsem tady docela dost teda kouzný. A ten mobil tam mám asi taky. Co tak? Ještě tohle. Tak to dám sem. Tohle dám do ledničky. Tam do umývadla. To nevypadá. Na počasí asi jo, ale... Co, já mám tady pustit? Pojď. Ty tady možná pustit. Asi pak tomu stožáru a pak zpátky. Takže... Trošičku, no už ne. Tak badine, mám tě pustit, já nevím, tady půjdu dost. A nahoru nejdem! Už se fakt začínáš štvát s tímhle. Tak pojď sem! A jdeš zpátky na vodítko. Takže čauli! Dneska tady sní. Jdeme na kolotoče. Ty vole, zase začíná chcát, to počasí fakt je na hovno. Nevadí. Už po třetí dneska, ale to nevadí. Máme doplněný zásoby, máme dohromady asi 700, ne? Ještě s týma ty výjima. No. Já mám 660, 72 nebo kolik, to je jedno. A jdeme na kolotočís a já nevím, jestli tam mám jít právě s mobilem na tu lavici. Ne, nechoď tam. I když já jsem včera testoval, jestli to prostě bez jedné ruky dám jako easy. Ale jako nevím, jestli tam s ním fakt mám jít. No já to zkusím, ale... Ne vole, nedělaj to. Já to zkusím, vole. To zase tak nemůže být těžký, ne? Já jsem viděl strašně moc lidí, co točí to. Ale no to je jedno. Ale hnedka jako první bych na to asi nechodil, tudíž chčí je a... Ještě jako první na řetězák, nebo na lavit, na lavit. Ano, tak... Ne, půjde na loď. To tam, vole, ječela na tom, jak... Jak si mi... Ale to je fakt jako kdyby jste lepšen. Ty vole, já jsem na to vysvěru na to počasí, vole. Včera bylo nádherně, jako tak nějak. A dneska chčije a chčije. Tak jo, my už jsme tady. Mají to tady fakt jako hodně předražený, třeba lavice za 80 korun. Což je fakt jakože hodně, ale nevadí. A kdy to je? Kde je první na řetězák? Jdeme na řetězák, jo? OK. Tak už tady čekáme. Zamotali jsme se do sebe. A čekáme, až to spustí, jo. Tak jedem už. Už tady mrznu. Tak jedem. Tak jo, pusto. Tak, jdeme na loď. Tady byl skákací hrad, ale kvůli dešti to vypustili. Tak tady ode mě máš k narození nám, nebo když jsi měla, vole. Jo, nestrefil jsem to ani jednou,
ale prostě frigidka. Takže... No, takže to tady máš dymík. Takže, co pro hovno za hovno? Asi úplně ne, no. Kam teď? Já, takže, budeš opakovat, jo? No, počkej, jdeme, ale mimo tady, prostě takhle. Perník si možná kopím. Já nikomu to neříkám, jo, že jsem to nestrefil já, jo? No, takže, opakuj pro mě. Dnes? Budu? Říkat? Na všechno ano. Na všechno ano. Ježišmarja! Takže tak? Ne, ale ne, na střelnici ne. Ten to je drahý jak svině. Tak tady. Chceš srdíčko? No, perník. Aha, ty chceš toto. Za 4. Co se? Cože? Počkejte, ty máš 30, ne? No. Tak je ti jenom 10 korun. A můžeš si to koupit. No, tak dostala 40 korun ode mě, tak si to kup. Tak máš perník, no perník, ten, co to je? Ten dlouhej, tu dlouho svinu. A jako neprší, takže můžeme využít to, že můžeme jít třeba na lavici. Nebo kam chce žít. Tak jdeme ještě na stánky. Tak tady jdeme ještě tady, ale tady to už sklízí, jo. Tam to už sklízí, jo, tak tam už asi nic. Ten déšť to všechno posral, no. Tak nevím, jestli nás tady svezou, protože tady fakt nikdo není, jenom na střelnici. Nebo nechceš tady tohle? Máš 10 korun, ne? Nebo 20, nebo kolik? 10 korun jeden, ten, jedna, ta střela, nebo jak bych to řekl. Nebo můžeš i klidně tohle, ale tohle je potom takový lepší. Nebo pro tebe asi tohle, ale... Tohle to kežný. No. Chceš tohle nebo tohle? Asi tohle, ne? To normální. Se obě tlačíte. Jo, aha. 10 korun, dej to tam nahoru, no. Ježišmarja. Ne, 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 to neklikej! Na to start sklenilo, prče. No, dělej. Silo, jo? Kolik to je? Já jsem dal 590 nebo kolik. 123. Tak zkus tohle. No tak ještě zkus na to jít. Tak na co čekáš? No na co čekáš, tak dělej. Tak máš dva pokusy ještě. Nebo tak toč mě a já to zkusím, počkej. O dva míň, tak teď toč ty. Ty vole. Oh, to si vychodím, man momento. Hoďa, ale trochu dál, to je strašně velký. Tak. Tak na co jdem? Jdem na tu lavicu, ne? No, tak dělej. No, co dál? Co chceš dál? Já fakt nevím, jestli tam s tím mobilem mám fakt jít, já se bojím, že jim to spadne. No tak ještě jsme teďka, o ježiš. Tak sedíme. Prej bude strašně pršet, tak no. Tak. Teď já tě i fotím, jo? Taky mězi, ty se třebeš zimo nebo tím. Taky trochu a ještě tím, že tady mám mu, ježiš.
say we got no, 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 no future at all. They wanna keep us out, can't hold us down anymore. We gonna rise till we fall. When we hit the bottom, nothing gonna stop us. Climb to the top with you. We could be the greatest ones who never made it. Yeah, I could be talking to you. They tryna hate, but we won't change anything at all. Oh, we gonna rise till we fall. They think we just dropped out, living at our mom's house. Parents must be so proud, they know it all. No, they don't speak our language. They say we're too savage. Yeah, no, no, we don't give up anymore. Dobrý. Boty promočený jak něco, ale... Jo, děkuju. Tak. Chceš ještě něco koupit, jako? Možná ještě za chvíle. Tady už nás nikde nesvezou, takže jdeme. No, už to vypínaj tu lavicu. Ty vole, úplně ledový ta ruka. Dobrý. Trefila ses. Jo. Jo, ještě, že tak. Jo, tak tady mám děsto. No a zase začíná pršet, to už je počasí na prd. Tak jo, kde máš tu chobotničku, co ta růž je trochu mokrý, ale to ti uschne. To nám tak ukáže. Se klepu jak kratlík. Já taky. Totálka. Zase chčí je. Co ti je? A vítr. To prdele. No takže jo lidi, to je konec, už vám tady víc točit nebudu, tu loď se vám bohužel nenatočil a to nevadí, ale i tak zůste, ještě teďka se to trochu klepu z té lavice, jak jsem to prostě držel. Takže doufám, že se tam toto video líbilo, můžete dát, jestli jo, tak můžete dát like, odbrat zvoneček a pokud chcete další videa s ní, tak dejte like. Za 3 lajky tady natočím další nějaký video s ní. Takže tak, teď se mějte hezky a no, to už taky zavírej. A mějte se hezky a u dalšího videa zase čau.